Takže ahoj dámy, jméno je Vojty, já vám teďka ukážu, jak připravit pro slavnostní hostinu, prostě jak připravit nebo pro nějakého člověka, který k vám přijde na návštěvu, tak prostě dáte si vidličku, jo. Máte vidličku, teďka si dáte nůž, máte tady nůž a teďka si dáte lžici, tak a menší lada, když máte stylování, tak máte nůž. Prostě vám to ještě ukážu, jo. Normálně k vám přijde host, vy si dáte, teďka, já vám to ukazuju doma, jako já mám teďka čas, vy máte vidličku, teďka si dáte tady nůž, a dáte si tady zkrátka lžičku a jedno pravidlo, takový, který prostě, bez kterého prostě byste se nabešli, je, že vy musíte vlastně brát za toto, vlastně nemůžete tu vlastně nějak upatovat a takové máte připravený slavnostní hostinu. Já teďka, promiňte, že já jsem teďka doma právě uklízím, ale chtěl jsem to natočit, abyste viděli, jak se to správně dělá. Ještě to můžu takhle narovnat. Tak, pokud se vám to video líbilo, dámy a pánové, tak dejte like, odběr a zatím ahoj.